28. září 1995 přepadli po zuby ozbrojení bojovníci Hradiště v Libici nad Cidlinou a zavraždili 5 urozených bratrů, jejich smrtí padlo panství Slavníkovců. V německém dějepisectví 19. století vznikla teorie vinící z dávného zločinu vládnoucí Přemyslovce, která se dodnes učí v českých školách. Bylo tomu ale skutečně tak? Strosek Libice, kdo si zachránil vzácnou insignii, které se připisovala zázračná moc, praporec knížete Slavníka. Jaký byl osud praporce a kdo měl opravdu na svědomí libické vraždy? Počátky naší státnosti spadají do barbarských dob, kdy přežití bylo otázkou síly a schopnosti čelit útokům. Provázela je řada krvavých událostí. Jednou z nich bylo i vyvraždění rodu mocného knížete Slavníka. 10. století je v evropské historii označováno jako seculum obscurum, temný věk. Je poznamenáno úpadkem papežství, rozpadem Karolínského císařství a dramatickými zápasy, kdy se z chaosu rodily pozdější evropské státy. Velká Morava, slovanská říše zahrnující značnou část střední Evropy, zanikla. V české kotlině se snažili převzít štafetu státnosti a křesťanské kultury panovníci z rodu Přemyslovců. Museli však čelit silným saským a bavorským sousedům i vnitřním sporům. Horlivá šiřitelka křesťanství Ludmila byla zardoušena, jejího vnuka Václava zavraždil jeho vlastní bratr Boleslav. Za vlády Boleslavova nástupce Boleslava II. Se ve hře objevuje také mocný velmož Slavník a jeho rod, který ovládá značnou část českého území východně od Prahy. Poznáváme terény slavníkovské, především ne tedy my, ale archeologové, a je to sakrální architektura, kdy na území Slavníkovců nám sakrální architektura přece jenom více připomíná Byzanc. Naproti tomu, tam, kde se nacházíme na území Přemyslovců, tak nacházíme stopy franské architektury a franských staveb. Pozůstatky sakrální, to je duchovní architektury, tedy mapují na českém území difuzní prolínání východních a západních vlivů. To je také klíč k významu těchto rodů. Oba tyto rody se podílejí na vytvoření kulturní, duchovní, ale částečně i politické křižovatky, kterou pak Čechy sehrávají. Zprávy o rozsahu Slavníkovy moci vedly mnohé historiky k představě, že v ní Přemyslovci museli vidět hrozbu a mezi oběma rody panovalo soupeření. Dostupné historické prameny však o ničem takovém nevypovídají. Slavník, tedy první historicky známý představitel tohoto rodu, byl nejspíš příbuzným Přemyslovců. Tím velkým přemyslovským rodem my vlastně známe jenom knížata, známe potomky, kteří se dotkli knížecího stolce, ale vlastně neznáme spoustu dalších lidí, o ženách nevíme téměř nic a samozřejmě nic nevíme o nemanželských dětech. Tam někde bychom asi mohli hledat předky, rodiče, spíše prarodiče Slavníka Libického. Počátky Slavníkovců jsou však zahaleny legendami a mystikou. Podle legendisty Kristiána byly potomky knížat sídlících na Hradišti ve Staré Kouřimi. Uvedení prvního z nich, knížete Radslava, na scénu psaných dějin je v legendě spojeno se zázračnými jevy. Prý se bouřil proti vládě svatého Václava. V boji s ním však spatřil na jeho čele zářit zlatý kříž a po jeho boku zjevení andělů. Proto se Václavovi poddal. Poté mu přislíbil věrnost a svůj slib dodržel. Někteří badatelé ovšem o této věrnosti pochybují a tvrdí, že se kouřímský kníže naopak podílel na zosnování vraždy svatého Václava, za což na jeho rod dopadlo prokletí. To se prý naplnilo vyvražděním Slavníkovců roku 995.
Mimořádnou roli v historii Slavníkovců sehrál první biskup českého původu Vojtěch, který se svým působením zapsal do dějin celé střední Evropy. Vzdělání získal v saském Magdeburku, navštívil významná duchovní centra Francie a Itálie, přitahovala ho též východní mystika. Spolu s papežem Silvestrem II. A císařem Otou III. Patřil Vojtěch k triumvirátu mužů, kteří zásadním způsobem ovlivnili Evropu na přelomu tisíciletí. Silvestr, vlastním jménem Gerbert z Orillacu, byl nazýván papež kouzelník. Údajně byl vynálezcem kyvadlových hodin a zavedl užívání arabských číslic na místo složitých číslic římských. Matkou druhého z významných mužů, císaře Oty III., byla císařovna Teofano, původem byzantská princezna. Díky tomuto vztahu k Byzanci císař vnímal potřebu zblížení západu a východu. Sestra císařovny, kněžna Anna, byla manželkou kyjevského knížete Vladimíra, legendárního šiřitele křesťanství na Rusy. Vojtěch se s těmito tvůrci evropské politiky přátelil a podílel se na jejich dílech. Cestu k tomu mu otevíralo hluboké vzdělání, které mu umožnil jeho otec, kníže Slavník. I fakt, že byl synovcem již tehdy uznávaného světce Václava. Maminka svatého Vojtěcha byla přemyslovna. Čili tady máme, bych řekl, již dějiny formování českého státu do té podoby, v které se ukazuje i nyní. Vojtěch nebyl ale jen politický vizionář a vzdělanec, ale hlavně světec, ctěný v celé střední Evropě. V německých oblastech ho znali pod jeho běžmovacím jménem Adalbert. Silná je svatovojtěžská úcta také v Polsku, ke kterému měl srdečné vztahy už za svého života. Současně se podílel na evangelizaci Uher a jeho jméno v maďarské podobě Béla je v Uhrách velmi oblíbeno. Mnoho uherských králů neslo jméno Béla, neboli Vojtěch. Vojtěch uvedl do křesťanské víry syna tamního knížete Gejzy, mladého Vajka z rodu Arpádovců. Jenž přijal jméno Štěpán a vstoupil do uherské historie jako budoucí král a světec, který zemi uvedl do společenství západního křesťanstva. Když byl Vojtěch zvolen pražským biskupem, brzy si vysloužil pověst muže pevných zásad. Jeho stopy jsou hluboce zaryté v genetické a duchovní paměti národa, odkud vyvěrají v podobě legend a pověstí. O bilokaci svatého Vojtěcha mluví kronikář Půlkava z Radenina, po něm Dalimil. Bilokace je stav, kdy ten dotyčný je zároveň viděn na dvou místech. U svatého Vojtěcha to bylo tak, že svatý Vojtěch sloužil mši svatou před papežem v Římě a zároveň se zjevil v ten čas na pohřbu svých bratří zavražděných na Libici a při tom pohřbu zanechal svoji rukavici, která je dneska ceněna jako velmi cenná relikvie svatého Vojtěcha. Ve svém biskupském úřadě však Vojtěch narážel na nepochopení. Nejen u polopohanských bojovníků, ale také u mnoha kněží, kteří jeho horlivost odmítali. Vzdal se proto úřadu a odešel na území Litvy, kde spolu s nevlastním bratrem Radimem šířil křesťanskou víru. Nakonec byl na Litvě pohany zavražděn. Ani on tedy neunikl násilné smrti, byť zemřel na jiném místě a za jiných okolností než jeho příbuzní. Vojtěchovi ostatky vykoupil od pohanů polský král a pohřbili je v Hvězdně, kde nad mučedníkovým hrobem vzniklo arcibiskupství. Roku 1039 se těchto relikví zmocnil český kníže Břetislav a přenesl je do Prahy s nadějí, že se také česká metropole dočká povýšení na arcibiskupství. Vyhlásil přitom platnost prvního českého zákoníku, který vycházel ze zásad, kdysi hlásaných biskupem Vojtěchem. Vojtěch se tak alespoň po smrti do své vlasti vrátil. Brzy byl ctěn jako světec. Na vyobrazeních bývá obvykle zachycen v biskupském šatě, mívá v ruce veslo, což poukazuje na jeho cestu na východ po řece Vysle nebo kopí, připomínající způsob jeho zavraždění. A takovým atributem je také růže, která poukazuje k rodu Slavníkovců. Kým tedy Slavníkovci byli? A jak tomu bylo z počátky české šlechty obecně?
My o nejstarších českých rodech šlechtických slyšíme až na počátku 11. století. Jsou to Vršovci, kteří se pak ještě několikrát v pramenech objevují v souvislosti s jejich pokusy o vyvraždění. A potom Munici a Těptici, o těch už pak nikdy neslyšíme. Každopádně pokud chceme hledat kořeny české šlechty, tak se musíme dostat někam do 10. století. Mnohé evropské šlechtické rody používaly po staletí na svých erbech znamení růže, aniž znali jeho původ. Jelikož růže byla jedním z atributů svatého Vojtěcha, hledali často v dávných slavníkovcích své předky. Bruno Squerfurtu, jeden ze životopisců svatého Vojtěcha, píše na začátku: Flos purpureus nascitur, vykvetl purpurový květ, a to je ta růže, která má 5 okvětních lístků, protože Vojtěch byl mučedník, to je 5 ran Kristových, a zároveň je to růže mariánská, protože svatý Vojtěch byl ctitelem Panny Marie. Růže má v sobě cosi posvátného a svými trny upomíná na kříž Spasitele, Krista. Není růže bez trní a tak je v ní vždy přítomen pašijový prvek ukřižování a velikonočního utrpení. Byla nicméně oblíbeným symbolem středověkých erbů. Nosili ji ve znaku mocní jihočeští Rožmberkové, ale rozšířená je i v západní Evropě. V Anglii je konflikt rodu Lancastrů a Yorků známý jako válka růží. Je také znamením tajemství a proto si ji v 17. století zvolila za svůj emblém tajná společnost Rosenkruciánů. Jako dekorativní prvek se vyskytuje už na našich románských památkách a zdá se, že si ji oblíbili právě slavníkovci. Slavníkovci byli patrně v příbuzenském poměru i k saské císařské dynastii Otonů, se kterou byl v dobrých vztazích již svatý Václav. Jak slavníkovci, tak i přemyslovci měli úzké vazby také k Polsku, kde tehdy vládl Boleslav Chrabrý, bratranec stejnojmenného přemyslovského knížete Boleslava II. Všechny tyto vztahy přispěly k tomu, že se Vojtěch stal rádcem mladičkého císaře Oty III. Vojtěchův silný vliv se projevil císařovým pochopením pro jednotlivé křesťanské národy, jejich odlišnosti a politické ambice. Na dávných iluminacích vidíme císaře, který kyne 4 alegorickým postavám, jež symbolizují Itálii, Galii, Germánii a Slovánii. Impérium, o kterém snili, nemělo být unifikovaným evropským superstátem, ale Evropou svobodných národů. Volným společenstvím, Pax Christiana, ve kterém musí být místo pro nezávislost a suverenitu českého státu. Rady pražského biskupa Vojtěcha však navždy zmlkly jeho smrtí v litevských Bažinách a nedlouho poté nenadále zemřel i císař Ota III. Když byli v září 995 utopeni v krvi bratři svatého Vojtěcha, podle svědectví pramenů i se svými rodinami a dětmi, byla moc slavníkovského rodu zlomena. Přežili jen 3 slavníkovci, kteří shodou okolností nebyli na místě přítomní. Biskup Vojtěch, tehdy ještě pobývající v Římě, jeho průvodce, bezdětný kněz Radim a bojovný Soběslav, některými kronikáři též zvaný Soběbor, který byl zrovna na válečné výpravě proti pohanskému kmeni Obodritů. O něm víme pouze tolik, že razil mince a že v roce 995, v době tedy libyské tragédie, byl na válečné výpravě spolu s přemyslovským vojskem. Později Soběbor padl v polských službách. Zemřel tím poslední slavníkovec a zmínky o tomto rodu nadlouho z písemných pramenů mizí. Tím překvapivější je legendární podání o slavníkovském praporci, které zaznamenal kronikář známý jako kanovník Vyšehradský. Vypráví o tom, že když roku 1126 německý král Lothar III. Vpadl do Čech, přemyslovskému knížeti Soběslavovi I. se dostalo ve snu vidění, aby vyzdvihl z kostelíka ve Vrbčanech starobylý praporec knížete Slavníka a dal jej zavěsit na kopí svatého Václava v den bitvy. Praporec prý českému vojsku přinese vítězství. Kníže druhého dne vyslal do Vrbčan svého kaplana Víta. Ten v dobře ukryté skrýši skutečně nalezl starobylý praporec, jenž byl pak rozvinut nad zástupy českého vojska během boje s početně silnějším nepřítelem. Bylo to doprovázeno řadou zázraků. Na nebi se zjevil obrovský orel, z praporce vycházela záře a mnozí spatřili zjevení obou svědců, Václava a Vojtěcha,
Bitva každopádně skončila velkolepým vítězstvím českých zbraní a praporec se stal uctívanou relikví. O jakou památku ale ve skutečnosti šlo a v čem spočíval její význam? Na praporci se nacházely vyšité růže a pruhy, takzvaná břevna, což byly symboly spojované s břevnovským klášterem, pražským arcibiskupstvím a postavou svatého Vojtěcha. První vyobrazení se patrně nalézá na pečeti lezemského soudu z 13. století, na kterém svatý Václav třímá v ruce kopí, na němž je zavěšen dvoucípý praporec, nesoucí znamení připomínající růži či hvězdu. Praporec se jako zázrakem objevuje vždy ve chvílích vážného ohrožení země, aby se pak jeho stopa v pramenech zase vytratila. Kde byl fyzicky uchován po vítězství nad Sasy, nevíme. Patrně v klenotnici svatovítského kostela. O necelých 140 let později byl praporec svatého Vojtěcha opět použit v bitvě u Kressenbrunnu, což bylo největší vítězství Přemysla Otakara II. Po smrti krále Přemysla Otakara stopy praporce opět mizí, snad aby se znovu objevily v čase nejvyšší nouze. Spekuluje se, že byl zničen v bitvě na Moravském poli, ale důkazy pro to chybějí. Slavníkův prapor na kopí svatého Václava svědčí spíše o spojenectví obou rodů, než o nějaké nenávisti. Jak tomu tedy bylo s jejich údajným soupeřením? Otázka nepřátelství mezi Přemyslovci a Slavníkovci je tak trošičku problémem našeho vnímání jakési duality moci. Za to trošku může František Palacký, který poprvé ve svém díle uplatnil ten název Slavníkovci, i když tedy on netvrdil, že by to byl samostatný vládnoucí rod, ale od té doby tady tak existují Přemyslovci, Slavníkovci a patrně tedy i nějaký spor. Teorie o konfliktu Přemyslovců a Slavníkovců se prolíná s představou raně středověkých Čech jako chaotického slepence nesoudržných kmenových území. Ve skutečnosti ovšem ve druhé půlce 10. století již dávno existoval jednotný stát, v mnohém navazující na státnost Velké Moravy. To chápal již ve 14. století Karel IV. A šířil proto symbolickou legendu o přenesení koruny z Moravy do Čech. Naproti tomu obraz rozdělené země, kde zápasí Přemyslovci s konkurenčními Slavníkovci, posouvá dataci vzniku státu do doby téměř o 100 let mladší a je vlastně opakem snahy Karla IV. Zdůraznit staroslovanské kořeny české státnosti. My o nepřátelství vlastně vůbec nic nevíme, my nevíme, kdo by měl být komu nepřítelem, o nepřátelství ze strany Přemyslovců není žádný doklad. Stejně jako ze strany Slavníkovců. O starém knížeti Slavníkovi víme, že byl v dobrých vztazích s vládnoucí dynastií. Totéž platí o jeho synu Vojtěchovi. Ten měl sice tvrdé neschody s velmoži, jménem známe pouze Vršovce, nikoli ale s Boleslavem II., s nímž naopak spolupracoval například při založení Břevnovského kláštera. Vojtěchův bratr Sobibor bojoval proti pohanům po boku Přemyslovského vojska. O nenávisti nemůže být tedy řeči. Neexistují-li doklady o nějakém nepřátelství mezi Přemyslovci a Slavníkovci, těžko potom dávat za vinu Přemyslovcům, že vyvraždili Slavníkovce. My nevíme, kdo tento čin spáchal. Přemyslovci jsou z něj sice tradičně viněni, ale vina Přemyslovců byla spíše v tom, že kníže snad měl dát záruky. Záruky Sobislavovi Slavníkovci, když opustí Libici spolu tedy se svým vojskem a potáhne na výpravu spolu s Přemyslovci a s císařem Otou, že tedy nebude jeho rodině ublíženo. To je asi jediná vina Přemyslovců. Jinak kdo za tím aktem stál, nevíme. Kosma připomíná, že v době napadení se na Libici právě slavil každoroční svátek svatého Václava a slavníkovský rod se sešel na oslavu v co nejhojnějším počtu. Nebylo zde však přítomno jejich vojsko, protože její císař Ota II. Zmobilizoval spolu s vojskem Přemyslovským na výpravu proti pohanům. Přemyslovský kníže Boleslav II. Byl v té době raněn mrtvicí a upoután na lůžko. Tajemní útočníci museli o všech těchto skutečnostech vědět a využili je k přepadu prakticky bezbraného hradiště. Ve své Kronice Čechů označuje kronikář Kosmas pachatele zločinu opovržlivými slovy. Ničemných otců nejničemnější synové. Koho měl ale konkrétně na mysli?
Vedle kladně hodnocených Přemyslovců a s nimi zpřízněného Slavníkova rodu uvádějí prameny ještě jiné urozené rodiny, jako byli Těptici či Munici, významně ovlivňující dění v Čechách. K nejčastěji zmiňovaným patří Vršovci, kteří v Kosmově kronice vystupují jako archetyp záporných hrdinů. Vršovci byli jedním z nejstarších českých rodů, o nichž máme zaznamenanou historii. Jejich kořeny sahají pravděpodobně do doby před prvním historickým knížetem Bořivojem. Renesanční erbovní legendy tvrdí, že se jméno Vršovců odvozuje od Římana, který přišel v družině Čecha a Lecha a jmenoval se Medvěd, Urs. U se v latině psalo jako V a z toho prý vzniklo slovo Vrš. Tato kuriózní vyprávění vycházela z vědomí dávného původu tohoto rodu. Právě Vršovci a nikoli Přemyslovci jsou pravděpodobnými pachateli přepadení Slavníkovského hradiště. Jednou z motivací jejich činu byl spor s biskupem Vojtěchem, vyvolaný jeho kritikou dobových neřestí, neřádného pohřbívání, opilství nebo manželské nevěry, ale i neúměrné tvrdosti pohanských zvyklostí, například krevní msty. S tím souvisela epizoda, která se mohla stát důvodem nenávisti k celému rodu Slavníkovců. Hrozili biskupovi za to, že učinil takový krok, který bychom asi nazvali křesťanským, ale asi nepříliš taktickým, že poskytl tedy azyl cizoložné ženě a postavil se za svého jáhna, tedy který s ní zhřešil. Ta žena ovšem byla manželkou patrně někoho z Vršovců, takže bylo to pošpinění rodu a oni mu tedy slíbili pomstu. Vojtěch po tomto incidentu opustil českou zemi, ale zkrátka dobře ti pošpinění se na tu Libici v roce 1995 dostali. Legenda píše, že rozezlení velmoži onu cizoložnou ženu ukamenovali přímo v kostele, před očima zajatého biskupa, který nemohl zločinu zabránit. Vojtěch prý za to nad nimi pronesl kladbu. Proto o Vršovcích kroniky hovoří jako o rodu svatým Vojtěchem Proklatém a nepochybují o tom, že to byli právě oni, kdo později na Libici vyvraždil Slavníkovce. Proč je tedy tento zločin připisován Přemyslovcům? Obvinění vychází z jednostranného výkladu německých historiků konce 19. století o pozdním sjednocení věčně znepřátelených slovanských kmenů a z úvah českých moderních dějepisců o nutné rivalitě mezi Slavníkovci a přemyslovskými knížaty. Archeologické nálezy však nic z toho nepotvrzují. Zdá se, že verzi o přemyslovském zločinu, které dala školská praxe punc nespochybnitelné pravdy, bude třeba opustit a vrátit se k psychologické pravdě legend a bájí, která se, pro mnohé překvapivě, často shoduje s hlubším historickým poznáním. Symbolem této pravdy byl onen zázračný praporec, spojující svatého Václava a svatého Vojtěcha. Slavníkovský praporec, zavěšený na přemyslovském kopí, je pravzorem našeho mentálního dědictví. Spojuje biskupa a knížete, bojovníka a vzdělance, původ a duchovní kulturu národa. Další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.